Prudké dešťové srážky ovlivnily pořádané akce v našem regionu. Zamračená obloha měla vliv i na diváckou návštěvnost dalšího ročníku Voříškyjády v Aši. Hojně sledované setkání milovníků psů sice zaznamenalo méně diváků, ne však účastníků klání o nejkrásnějšího voříška, nejsympatičtější dvojici či nejšikovnějšího voříška. I když se z oblohy v sobotu 17. září 2016 valily proudy vody, akce se mohla uskutečnit i díky iniciativě ašského starosty Dalibora Blaška a ochotě pracovníků ašských služeb, kteří zajistili dodání a postavení stanů, které se nakonec ukázaly jako velmi důležité v přívalu srážek. A tak všichni účastníci v uvozovkách v mokrých podmínkách předvedli své psí miláčky, jejich a poslušnost. V omezenější míře byl předveden i doprovodný program a ukázky výcviku psů. Organizátoři ze základní kynologické organizace až prokázali velkou míru houževnatosti a obětavosti a zaslouží za akci, které se zúčastnilo se svými pány 20 psů, velkou poklonu. Akci podpořilo město až z grantového systému. Všichni už se těšíme na 10. ročník ašské voříškyjády.